je dobrý, no. Ne, bojovník za všechny prachy, tam poleček. Dva se do něho pustili, jo. Tam dva se perou a třetí se směje, protože třetí to odebral. No a teď tam, jo, už jste tam všichni, no. Už se mi to na ně nevlezete takhle. A paleček už zase vyhrál. No, teď už zase ne, protože se pev... Tak opičku máš palečku, teď ti to zase někdo bude vzít. Máme zatím se zasek. A o překážku. No, tak ty jsi žroch teda, ty si jdeš lehnout na palečka. Tak to je. Čau palečku. Čau palečku. Co ty na mě koukáš ty?
obrovičku, palečku. Čau. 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 Běž do nich. Nenápadně pozoruje. Čau, palečku. Čau, palečku. Nucuje. Co je, palečku? Nechceš se mnou? Ahoj, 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 ahoj. No ty jsi pejsek.